vítejte do dnešního videa. Dnešní video bude moje divné věci. WTF? Moje divné věci o mně. První divná věc o mně je, že když slyším písničku, tak si ji musím furt zpívat dokola, dokud neuslyším jinou. Vymyslím si, že budu něco dělat, třeba na mobilu, a pak si řeknu, že jdu na televizi a prostě nedodělám něco do konce, ale prostě vždycky musím dělat něco jiného. Kamarád usoudil, že divnýho je na mě to, že furt dělám ksichty. Další divná věc je, to, že když se jde do školy, tak nechci vůbec vstávat. Ale naopak, když je víkend, tak vstávám v 9. Je na mě divný, že když se koukáme v televizi na hokej nebo na fotbal, prostě mě to nebaví. Ale když jsme tam naživo, tak mě to šíleně baví. What? Přesně tak. What? Další věc je, že jak mám tady takovou tu komodu, nebo toaletku, tak tam mám takový šuplík s kosmetikou a to je hrůza, protože já si každý měsíc, každý týden, každý den, každou sekundu měním ten šuplík, aby to bylo jinýho. Teď mám rekord, teď už jsem z toho měnila asi týden. Další divná věc na mě, nevím kolikátá to je věc, ale je to, že umím hejbat ušima. Holky na tancování říkají, what? Cože? Jak to děláš? A prostě takovýhle blbosti. Další divná věc je, když mám 90%, tak se mi zdá, že to je málo a musím mít přesně 100. Ale když mám naopak 1%, tak to nenabíjím třeba měsíc, protože jsem líná zapojit nabíječku. Další divná věc o mně je, že večer se nechci jít sprchovat a pak se tam sprchuju třeba hodinu, půl hodiny a tak dále. Další divná věc o mně je, že já mám mobil a aspoň každý týden, každý večer si měním obal. I můj bratr říká, že jsem blázen. Takže divná věc o mně je, že aspoň když se mi odlakujou nehty, musím si je nalakovat znova. Rád řekl, že je na mě divnýho, že nosím prostě každý den jiný triko. Tak já mám to třeba za 2 dny nový. Nebo za 1 třeba. A nebo jsem taky borec, že já za den si převlíknu 6 triček. Nebo 7. Další divná věc je, že když se na sebe kouknu do zrcadla, tak se začnu totálně smát. Vidíte to? Další divná věc o mě je, Prasátko Pepa, že když se fakt směju už hodně dlouho, třeba 5 minut, což je teda velký rekord, tak brečím. Další divná věc o mě je, že když jsem dostala tablet k Vánocům, tak jsem se rozbrečela. Další divná věc je, že umím udělat tohle s prstama. Další divná věc je, že umím udělat tohle. to taky. A taky umím vydržet hodinu. Ale jako já si to umím dát sama, víte co? Další divná věc je, že když dávají Harryho Pottera, musím prostě ho vidět, ale fakt musím. I když jsem prostě na chatě, prostě ho musím vidět, protože to je opět tutovka. A teď ho zrovna dávají vždycky v sobotu a ještě schází ještě 3 díly. V neděli, ne? V sobotu, ne? V neděli, já to vidím v neděli. Další divná věc je, že teď, když jsem si koupila jeden lak, který je bílej, tak se s ním furt lakuju. A moje kamarádka taky, je to naše oblíbená barva a je to bílý. A taky nosím tenhle. Já mám radši zelenou, hele. Jako. No a to by bylo celý video.